Takže dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Dneska vás vítáme u naší cesty ne na kafe, protože to už jsme teda asi vzdali, ale jedeme do hypermarketu nějakýho, viď? No, jedeme zase ještě po hranicích okresu. Doufejme, že naposled. Tak. No, myslíš na téma? No, myslím na to, co se stalo po odvysílání minulého dílu. Tak minulý díl, Martino, nevím, jestli to sledovala, ale minulý díl vyvolal úplně nejvíc reakcí zatím. Napsalo nám úplně nejvíc lidí a myslím si, že byl i nejvíc sdílený i na různých sociálních sítích ten díl. A nejlíp ho asi charakterizovala moje máma, naše nejvěrnější faninka, a ta řekla, že je to takový nevinný plkání, ale docela dobrý. A jenom jsem chtěl říct, že moje máma je bývalá učitelka taky. Jo? Takže prostě nám přišly reakce, ať se toho tolik nebojíme a ať klidně šlápneme do nějakých i kontroverznějších témat. Mm-hmm, takže minule jsme měli, jak se nepozná dobrá škola, takže chceš říct, že dneska budeme mít, jak se pozná. Dneska budeme mít, jaký poznáme my. Jaký poznáme my. Nebo jak si myslíme, že bychom ji mohli poznat. Ne, já to vím, já to takový loser nejsem. Jako v tomhle tom to já klidně řeknu, že ji poznám za ty roky, jo. Protože jsem dělal několik let praxe, ty to děláš už jak dlouho a prostě nebudu si hrát, že to nevím. Ale chtěl jsem říct, že to prostě nějaký můj jako názor a tvůj pohled. A když už jsme u těch kontroverzí, tak se ještě obujem do České školní inspekce dneska. Jo? Myslíš to, co vydala? Přesně tak. Ale ono to vlastně začalo celý tím, že 1. dubna, což ale s tím byl apríl, No jasně, ale to s tím nesouvisí, že to není apríl, je to úplně jakoby regulární článek, vyšel článek na řízení školy, že vlastně dobrou školu dělá dobrý ředitel. A to si myslím, že to nám docela nahrálo, že je takovej docela dobrý signál. Myslíš dobrý výkop, jo? Mhm. A pak vyšlo ještě několik i článků od České školní inspekce, které jsou, myslím, taky velice dobrý. Takže no právě ty říkáš kontroverzní a mně teda ty články z té Češi nepřipadají tak úplně jako kontroverzní. Kontroverzní je to jenom z toho pohledu. Jako myslíš s křížkem po funuse? Ne, to vůbec ne. Spíš jako, že vztah učitelů k České školní inspekci je takový No, není moc pozitivní. Tak. Hodně to je takový polarizovaný. No. Tak jo. Tak, To nebyla Škodovka, to byla Toyota, co nás to předjelo teďka, jak ses tak podíval. Jo. Ne, tak dobře. Takže jak poznáš dobrou školu? Jak podle tvýho názoru, co teda dělá dobrou školu? Já bych ještě k tomu řekl na začátek, že oni existují opravdu nějaký objektivní ukazatele kvality ty školy, na který se ta Česká školní inspekce zaměřuje. No tak jakože od roku 2015, 2016 jsou kritéria kvalitní školy, tak, co vydala ta Česká školní inspekce a zaměřuje se vlastně při inspekcích, se drží těch kritérií. A oni nejsou vůbec špatný a jsou dostupní normálně na webu a mně přijde z těch dotazů, co nám přišly, že ne každý učitel třeba o tom vůbec ví. Takže já bych chtěl v první řadě říct, že my tyhle ten odkaz na ty kritéria, které jsou veřejně dostupné, dáme do popisu videa. Určitě, a já bych jen dodala, že vlastně teď Česká školní inspekce v rámci nějakého projektu dělá jako příklady dobré praxe ke každému kritérii. To znamená, že to, pokud najdu ty stránky a už to bude zveřejněné, tak bychom to taky dali do popisu. No, že to je docela zajímavé, jak třeba ta škola to uchopila a pracuje s tím kritériem. A shodou okolností dneska ráno jsem četl na Twitteru České školní inspekce, že prostě vyjádření k tomu, jak může ředitel a učitel přispět k tomu, aby například žáci měli pocit větší sounáležitosti, aby je ta škola víc bavila a tak dál. Takže jako Česká školní inspekce, pokud jde o její materiály, tak ty materiály vůbec nejsou špatný. No, dají se číst a jsou srozumitelný, bych řekla, jako normálně učitelům, že to není nic jako vědeckýho, že je to psaný docela srozumitelným jazykem, což oceňuju. Jo, já taky a oceňuju to už jako několik let. A když jsem učil dřív didaktiku, tak si myslím, že to bylo nějak v roce 2017, 2018, vyšla zpráva České školní inspekce o tom, že
děti jsou přehlcovaný a že je potřeba redukovat učivo. Pod to já se kdykoliv rád podepíšu. Určitě, já taky. A nebudeme se asi bavit o Newtonových zákonech dneska, že? Ne, to ne, určitě ne, a o výtvarný výchově a podobně, ne, a o revizi RVP, jasné. To je další téma možný, ale... Palce dolů můžete dát i bez toho, ale zkrátka už tehdy ta školní inspekce vlastně jako řekla, že je potřeba třeba redukovat učivo a já si moc dobře pamatuju. A nemyslím to teď vůbec zle, jenom prostě konstatuju, jak to bylo. Kolik učitelů se proti tomuhle začalo bouřit? A řekl, no přece nemůžeme vyhodit tohle, přece nemůžeme vyhodit tamto. Newtonovy zákony, ano. Ale, ne, nebudem se o nich bavit. To tehdy nešlo o Newtonovy zákony. Tehdy šlo obecně o redukci učiva, že to byla... No, jako já mám pocit, že někteří učitelé to potřebují mít podložený černý na bílým, co teda opravdu můžou vypustit. A někteří se s tím poradí a jako sami uznají za vhodný. I podle té třídy, podle těch dětí, co učí. Jo. Ono se to odvíjí, podle mě to může ovlivnit jako různý faktory. Jo. Protože budu mít skvělou třídu a oni to zvládnou a nebude to jako, jako bych řekla, přes čáru. No ale pak to třeba nepůjde, tak fakt zůstanu na tom nejnižším nebo na těch jako... Aby... To si myslím, že musí ten kantor zvládnout. Jo. Nebo měl by zvládnout. Určitě. No. Aby ten kantor to zvládl, tak k tomu musí potřebuje mít... Podmínky a to prostředí. Tak. A jedna ze základních jako podmínek toho, aby ten učitel mohl prostě sebelepší učitel, když bude dělat v nějaké škole, kde řekněme, nejsou daný jasný pravidla, je tam chaos a třeba to vedení se za ní pak nepostaví, když dělá nějaký, já nevím, redukce nebo prostě něco, nějakou inovaci a tak dál, nebo nějak individualizovaně prostě k tomu přistupuje. Tak v první řadě, aby to jako mohlo fungovat, tak v té škole musí být nějaký jasně daný systém. Jo? No musí ta organizace být nastavená. A jako tohleto bych řekl, že poznáš v momentě, kdy otevřeš dveře školy. Na to nemusíš ani jít do ředitelny. Jako myslíš, že si na tebe hned vyjede uklizečka, že jste se nepřezul a podobně, nebo... Třeba taky, ale poznáš to i podle takových jako detailů. Nebo že se tě někdo ujme a říká, je, dobrý den, co potřebujete a tak dále. Mm-hmm. Takže jako pokud je v té škole opravdu systém, což rozhodně neznamená, že to nějak ubíjí kreativitu. Naopak, ono tu dává jasný pravidla, dává pocit jistoty a ty dobrý učitelé v tom systému právě můžou jako dělat. Jo? Já vím, že vám teď asi... Mají svoji odpovědnost, jo? Nebo je jim daná určitá odpovědnost a určitá, a hlavně je jim daná důvěra. To je přesně ono. Takže dobrou školu dělá taky dobrý ředitel. To je, jako bych řekl, alfa omega. Jo? A takže já s tím článkem souhlasím na tom řízení školy, co vyšel. Mám několik příkladů z praxe, co si pamatuju. Nebudu teď nikoho jmenovat, ale tady v Hradci třeba dlouho spolupracujeme s jednou školou, která neměla úplně dobrou pověst. Když jsem tam přišel, otevřel jsem dveře, protože jsme pro ně dělali nějaký počítače, takže jsem tam hodně často chodil o přestávce. A já teda dobrou školu poznám podle toho, jak se chovají děti a učitelé o přestávce. Jo? To ti řekne strašně moc. Takže to je jedno z kritérií, nebo jedno z takových indikátorů, když přijdeš do té školy, tak třeba na malotřídkách, na vesnických školách je ještě super se podívat na tu budovu a na to... No tam to je takový jako... Tak tam je to ještě stokrát jednodušší. Tam, když prostě vidíš ty nadšený učitelky, jak mají vyzdobenou chodbu, tak hned máš jasno. Ale když je přestávka, přijdeš do té školy a ty děti tam prostě, řeknu, zloběj a na to tam neuroticky jako řvou učitelky. A koukají se pořád na hodinky a sledujou. Na hodinky, no? A mezi sebou se ujišťujou, že teda, že jako teda kdo koho zase jako seřvala a tak. Já nechci to nějak prostě být zlej teďka. Tak prostě takhle to v té škole bylo. A je pravda, že ta škola neměla dobrou pověst. Hmm. To prostě neměla, to tak jako je. A vyměnil se tam ředitel. Ale nevyměnil se zástupce. A první změna, kterou já jsem jako tam pozoroval, když jsem přišel, tak bylo, že pan zástupce, což je jako skvělej člověk, opravdu velice schopný, ale prostě ten minulý ředitel mu nedával, řekněme, důvěru. Dostatečnou důvěru. No, vždycky, když jsem s ním něco řešil, tak to bylo, no to víte, to já ani nevím, že to řešíte, to musíte s panem ředitelem. No, pan ředitel na mě neměl čas a tak dál. A tenhle ten nový ředitel tomu zástupci jako dal daleko větší zodpovědnost, pravomoce.
A strašně to změnilo atmosféru té školy. A já vím, já jsem mluvila i s některými učiteli. No, ale takže to můžu jen potvrdit. A jednala jsem několikrát s tím panem ředitelem. No, a já nechci jakoby nějak pomlouvat toho bývalého pana ředitele, to vůbec ne. Jenom chci říct, že a nechci soudit, jaký tu měl důvody, to neznám. Samozřejmě, no. Jenom chci říct, že prostě na tom řediteli strašně moc záleží. A tady ten se nebál vlastně předat tu zodpovědnost. Tak. A on zavedl spoustu věcí, jako vážně, jako udělal tam prostě systém, jo. A teď vyměnil třeba školníka a to je strašně moc vidět. Ty jsi říkal, že školu dělá ředitel. A já bych řekla, že jako hodně mu u toho jako asistuje školník. No ano. A dokonce třeba Březový, že zase budu prudit, jakože Březový. No jasně, Březová máš na piedestalu někde. Ne, to vůbec ale to ne. Tak je. No. Není, jo. Já prostě to říkám proto, protože říkám věci, co jsem já osobně zažil za svý praxe, jo. A tam není školník, tam je jako zástupce ředitele pro správu školy, nebo tak nějak, jo. Protože taky jsou veliký, mají objekty a tohle. A pan školník je teda úplně naprosto skvělý. Já s ním mám jednu takovou humornou historku, když bude čas, tak i pak řeknu. Takže to je jakoby o ty přestávce se teďka ty děti chovají jinak. Já tam přijdu jako neznámý člověk, nějaký ajťák, že jo, jo. Já si vždycky dělám legraci, že jsem z inspekce nebo tak, ale oni říkají dobrý den, jo. Učitelky se na mě usmějou a řeknou, pane Manila, nedáte si kafe? No, tak. Jo. A jsou plný energie. A nejsou vystresovaný. Nejsou vystresovaný, jo. Pohlavní pořád. Pohlavní jsou taky, ale jo, takhle, my žerem pohlavní, ano, aby se jako neodpočili kamínem. Jako pohlavně aktivní, nebo ne, dobře. To tak, ty zkoumáš, jo. Ne, já to neskoumám, mě to právě bylo divný, že bych to měl vědět, jako, jo, nebo jako, jak se to pozná. Nebo, to já zase takhle jako rentgen nejsem úplně. No, to máš pravdu. No. No ne, tak je pravda, že prostě, ale oni jsou jako, ty učitelky jsou, já říkám učitelky, protože tam je větší. Jako na klasické škole, no. A tak je, opravdu jsou jako v pohodě, jo. No a já mám k tomuhle ještě jednu takovou historku, která už ve mně zraje několik let, tak bych ji teďka řekl. A je z jedné nejmenované školy na konci světa, na hranici se Slovenskem. Pod Bílými Karpaty, jo? Ano. Kde jsem v roce 2016 nebo 17, tak nějak to bylo 16-17, tak oni tenkrát si mě tam objednali, abych udělal školení na Moodle nebo tak, jo. A já jsem tam přijel a ta atmosféra byla naprosto skvělá. Ti učitelé tam, to bylo zajímavé taky, tak celou dobu tam s těma učitelama byl nejmenovaný pan ředitel, jo. A prostě jako řekl, jo, tak mi lidi se budou školit, tak já tady prostě jsem s nima. Takže celou dobu tam byl. A v naprosto pohodový přátelský atmosféře to proběhlo. A potom přeci jenom to bylo pro mě přes půl republiky, takže jsem tam byl dlouho, jsem tam i spal. Tak on říkal potom, jestli mám čas, že mě provede školou. A my jsme šli tou školou, která přestože je v takové malé vesničce nejmenované, na konci světa, tak je tam hrozně moc dětí. A první věc, která mi jako spadla mě brada, tak on každýho znal jménem. Ano. Jo. Já ti jen do toho skočím. Já jsem tam byla o pár let dříve s kolegy a tenhle ten nejmenovaný pan ředitel nás všechny vzal večer, my jsme přijeli večer, už byla tma, a vzal nás teda do hospody, a to už jsem jednou říkala, a byli tam všichni, včetně uklizeček, školníka, učitelů, on tam byl s náma a vlastně všichni jsme se tam jako seznámili. No a druhý den jsme byli zase ve škole taky, tak jako ty. A pan ředitel znal od mateřské školy, to si pamatuju, kráčeli jsme chodbou a pohladil děti, říkali jim, oslovovali jménem. Ale a to si moc dobře pamatuju. Ono to nebylo jenom o tom, že znal ty jména. Já jsem si říkal, no to je třeba náhoda. Ale on prostě tam, my jsme šli tou halou. Ne, on je charakterizoval ty děti jako tak. Přesně. A on to znal do prostě, detailu. Přesně tak a říkal, tak co kluci, co už vás ta noha nebolí, jo, a tak dále, a tak dále. No a prostě jsme šli a najednou proti nám šla holka a bylo to už jako, už byla hodina, nebyla přestávka, ale prostě my jsme šli proti chodbě a taková holka nějaká třetí třída nebo to. A on jí říká, Jano, kde máš přezuvky? A ona se tak jako strašně, víš, jako
měla strach, zaskočila, jako zaskočilo i to, protože no. prostě šla po chodbě bez přezůvek, jo. A teď jako očekávala nějaký asi trest nebo tak a ona říkala, no já jako něco, že si je zapomněla nebo tak. A on říkal, no ale víš, o co jde? Že ty tady chodíš bosa a nastydneš. Jo? Takže já jako si myslím, že tohle, že nemusím už povídat dál. Nemusíš, no. Prostě ale já školu teda, a její atmosféru děláš. No já, víš, jako když jsi říkal, že někdy v roce 2017, jestli si vzpomeneš, jednou jsme školili taky Moodle. Bylo to přes půl republiky taky. V Domažlicích, no, to si pamatuju. No, tak já jsem nechtěla jmenovat to město, ale to bylo, tam byla úplně jiná atmosféra. Jo. To byly spojené školy a... Jasně, ale to za to, podle mě paní ředitelka to tak úplně nemohla, ona prostě, tam vzniklo to, že byly spojené dvě školy dohromady a teď se jako... No a nikdo nevěděl, jak to bude no, pokračovat, prostě rozhodlo, a kdo bude z kola ven tak, a podobně. No. A my jsme v této atmosféře školili. No, takže no to je pravda, že člověk by tam slyšel přijeli. Spadnout. To bylo hrozné školení. No. Bylo to jedno z mých nejhorších školení. No. Zažil jsem tři nejhorší, tohle je určitě třetí nejhorší. A bylo to strašný, protože ty lidi byli strašně motivovaní a měli hrozný strach, že něco neudělají dobře. No, ale to vedení školy tam sedělo na tom školení taky. A to vedení školy tam taky sedělo a dívalo se, jak tam těm... Jak jim to jde a co dělají a... Jako řeknu lidem před důchodem, jak se jim klepou ruce, přesně. strachy, že ne. Já si to... Jak... No je, právě jak jsi říkal, jako pozitivní, tohle je taková hodně negativní zkušenost, kdy třeba nebylo nastavený jako... nějaký to řízení té školy teprve začínaly, ale prostě vědělo se, že ty školy jsou spojené proto, aby teda fungovaly efektivněji a hlavně ekonomičtěji, takže nikdo nevěděl, kdo skončí a to se strašně odrazilo na té atmosféře. Tak pojďme ještě trošku, já mám veselější stoky. Blížíme se do Bidžova, takže... No, s jinýma ředitelama ještě. Tak, další věc, tady blízko Hradce, krásná malá vesnická škola, kde byl prostě dlouho ředitelem můj kamarád, už nynější Luboš Svoboda, dneska už je v důchodu. Já myslím, že chceš říct pozitivní příklady. Ne, já chci říct pozitivní, neboj. Dobře. Jo? No. O tom, co se tam pak stalo, to už... Ale Luboš byl prostě naprosto skvělý učitel, skvělý ředitel. A byl to takový ten člověk, který prostě se z ničeho... Když přišlo třeba nějaký, já nevím, no, ne. No, prostě. Ne, a teď to můžeme vypípat, jasně, jo. Jasně, jen tak něčeho se nelek a prostě žádná kaše se nejí tak horká, jak se uvaří, to bylo takový jeho heslo, že jo. Takže Luboš třeba neměl... To vidíš, to bys taky někdy měl jako na to vzpomenout. Čak já si na něj vzpomínám často. Ne, já myslím na to, že žádná kaše se nevaří. Tak, a Luboš se tím zdravíme a prostě... On tam neměl školní parlament například, jo? A přišla inspekce a prostě v té škole všechno šlapalo, oni měli perfektní jako výsledky, všechno, děti tam byly šťastný a prostě přišla ta inspekce do té kanceláře a on měl pořád otevřený dveře, jo? Takže já jsem tam mockrát zase to je byl taky o něčem jako ajťák, no. Jo? A on prostě jako měl ty dveře otevřený a fakt jsem já zažil mockrát, že tam děti přišly a řekli třeba, že já nevím, si zapomněli něco nebo... A on to s nima hned vyřešil, jo. A, takže, no, pane řediteli, všechno dobrý, ale... A on říkal, už přesně vím, co chcete říct, že nemáme školní parlament, že jo. No, přesně tak, to byste měl mít. A on říkal, ten je úplně k ničemu. Posaďte se tady se mnou chvilku a uvidíte sama, jo. A teďka tam začaly chodit ty děti. No a druhá věc o Lubošovi můžu už dneska taky říct, o ty atmosféře. Jednou jsem od něj dostal zakázku. Potřebuju vyřazený kamery. Určitě máte vyřazený bezpečnostní kamery z nějaký banky nebo z něčeho. Já říkám, no samozřejmě. Tak přijedete, nainstalujete a dáte mi tady lišty a normálně dráty a všechno. Říkám, no ale to je drahý. No říkám, chci vyřazený. No zkrátka, abych to zkrátil. My jsme mu tam udělali jakoby fejkové bezpečnostní kamery. Nikdy nikam ty dráty nevedly, jo. Kamery byly nefunkční, nešla do nich elektrika. To bylo kvůli dětem? To bylo kvůli dětem. A říkal, ještě potřebuji cedulky, tak jsem tam dal cedulky. A on prostě šel po chodbě a říkal, kluci, neštěte mě, já jsem vás viděl včera, jo. Úplně to stačilo.
takovouhle měl jako autoritu. Jo. Takže to jenom poznámce, že učitel může být lídr, nebo ředitel, že může být lídr a jaký chce, ale když je blbej personál, takže to jako nefunguje, nebo když je jeho nedostatek, já si to prostě nemyslím, protože do téhle ty výště, no že jakoby i když je ten ředitel skvělý a je lídr, že za ním ty lidi nejdou, protože na to do ty výště dojížděli lidi z širokého okolí, jak z Pardubic, tak z Hradce, no. Jezdili tam skvělý učitelky, který já jsem znal ze Záhlabí zase předtím. Jo, takže já nechci říct, že to ty ředitelé mají jednoduchý, to teda jako v žádném případě. Ale jako, že ten ředitel si dokáže natáhnout dobrý lidi, jo. No, jako já jsem teďka v kontextu současné situace slyšela takový, že jako když je špatná škola, tak se vymění ředitel, takže to je potvrzený, nebo potvrzený. Je velká pravděpodobnost, že ten ředitel tu školu zlepší, když je špatný fotbalový mužstvo, mění se trenér, že? Takže tam je vidět. A musíte ředitel samozřejmě mít, jako podle mě klíčový je mít vztah se zřizovatelem. Vztah, mít přirozenou autoritu, jo. A samozřejmě tam je takový to vnitřní, co se nedá nikdy naučit, nedá se nastudovat, prostě. Musí to být nějak zezhoradaný, si myslím. No to já si myslím taky, ale zase je spoustu věcí, které se vážně dají naučit a myslím si, že takový ty funkční studia ředitelů. No jasně, to jsou zákony a podobně, no. ale takový to vnitřní nastavení, on musí chtít a musí to jako, nedá ano, se to jako našprtat. No. Nedá, protože třeba... Našprtá si zákony, ale to, jak s nima bude pracovat a jak bude pracovat s těma kantorama, s dětma, to pak je, no a je... tomu musí být nějakým způsobem podle mě daný. Musí to mít povahu, jako v každém jiném zaměstnání se říká, že když si vybíráš třeba lidi, tak vlastně ta povaha je jediný, co nezměníš, no. Že jo, u těch lidí. To znamená, musíš, on třeba nevím, neumí jezdit s autem, no tak to se naučí, že jo, ale povahu nezměníš. A takže když jako ty lidi nabíráš, tak to je jako klíčová věc, ta povaha. No, a no ale když se třeba vybírají ředitele, že jo, tak udělají nějakou vizi školy na dvě stránky tak. A tím to končí. Pak je nějaký pohovor. Ale žádný nějaký testy osobnosti a podobně, pokud vím, tak se nedělají. Upřímně nevím, tohle nerozumím. Myslím, že ne, no. Tady to takhle objedem a jedem zpátky. Jenom jsem chtěl říct, že třeba já s mojí povahou naprosto objektivně vím, že já bych nemohl nikdy dělat ředitele, jo. Takže to je dobrý, to je dobrá zpráva pro české pro všechny, školy. Jo. Tak jo. Dobře, takže jsme dojeli. No. A už se pomalu vracíme. A já nevím, jestli jsme na to teda úplně jako odpověděli, jestli těch třeba kritérií jako bych měl říct víc nebo míň. A tak já myslím, že pro dnešek stačí, že jsme to nakousli a můžeme příště pokračovat. A je to prostě takový jako první asi náš pokus, nějaký jako ostřejší názor nebo tak, takže nám prosím napište do komentářů, jestli opravdu vám tohle takhle vyhovuje, jestli třeba s náma nesouhlasíte, což je fakt jako super a já jsem za to hrozně rád, jo, a nebojte se nám to napsat. No a... A budeme se těšit zase naslyšenou, naviděnou. A doufám, že zase za týden, no. No a doufám, že už to bude cesta na kafe. No a držíme vám palce, držte se. Držte se, přežijte tuhle strašnou dobu. A prostě nezblázněte se z toho. Držíme palce. Jo. Mějte se. Takhle, jo. Mějte se. Tak ještě střih. A jako náhodou jedem? Protože jak jsme se vraceli, tak jsme jeli okolo školy, která přesně charakterizuje to, o čem jsme se bavili. Takže tady se můžete podívat na takový klasický příklad, já dokonce do té školy ani nemusím chodit. Tyhle vejce dělali určitě paní učitelky. A jsou tady po celé vesnici, jo. A já teda shodou okolností tuto školu znám, takže můžu potvrdit, že to tak fakt takže je. Takže konkrétní ukázka. Tak jak říká pan ředitel jedné nejmenované školy, tož tak. Mějte se hezky.